Máme další pokračování příběhu. Opět trojková oktávka, ztrácí se chladicí kapalina. Klasika u těchto motorů. 1.6, 2 litr, je to jedno. Někdo řeší, je to Eger, nízkotlakej, co je vzadu, někdo intercooler, nebo někdo tomu říká i sání vzduchu, někdo těsnění hlava. Já to řeším tím způsobem, že samozřejmě sundám nejdřív tenhle vrchní kryt, kde je nejdřív ten intercooler, který je chlazený vodou. Ten už tady mám vlastně jakoby de facto mrtvý jeden venku. A vlastně tady máte teplotní čidlo. Tady je teplotní čidlo, vlastně, který je našroubovaný dovnitř. To vždycky prostě vyndám, i když to auto, i když je ještě to sání na autě, strčím tam normální inspekční kameru. Je to teda, musí to být kamera, která má menší průměr, protože tam je fakt jako malinká dírka. A podívám se dovnitř, jak to tam vypadá. Je tam krásně vidět, většinou je tam krásně vidět prostě normálně červený antifreeze, je to prostě vyplavený. Takhle je pak krásně i vidět, jak je to úplně vymytý, není tam skoro vidět dole vůbec žádný olej, je to prostě úplně vyčištěný, prostě vymytý od té vody. A de facto pak člověk se je 100% jistý, že to je tady s tím intercoolerem, který je vlastně přes tady to chlazený vodou. Já to pak ještě teda prosychrý, když v této fázi jsem si byl 100% jistý, že ten intercooler je jasný, ale natlakuju si ho, prostě ucpu ho, natlakuju ho na nějaký tlak, nechám to prostě chvilku, jestli se ten tlak ztratí nebo ne. To je jedna věc, která vlastně odchází. A byl to i případ tohohle auta, ale měl jsem tady minulý týden ještě jeden případ a to byl vlastně de facto ten nízkotlaký Eger-ventil, to je vlastně de facto tohleto. Tady už je to horší vlastně, jakože už, jak je to zezadu prostě do toho DPF strčený, tak prostě tady se to blbě poznává. I když člověk vyndá tady vlastně tu de facto škrtící klapku toho Eger-ventilu, tak je tady taky už třeba vidět voda nebo něco, ale i to může být prostě furt problém i toho intercooleru, který tam tu vodu nahází i z vrchu. Ale tady třeba je taky prostě krásně vidět, jak je prostě z jedné části prostě vymytej. Jak je to prostě úplně krásně čistý, půlka je prostě černá, půlka je takováhle. Ale taky samozřejmě se dá natlakovat, vyzkoušet to. Ale já třeba můžu poradit tady, co se týká tady z toho nízkotlakého Egeru. Já to vždycky vypozorovávám u těch aut, záleží pak, kolik to žere vody, nebo kolik té vody se ztrácí, ale většinou zákazníkovi řeknu, hele, dolej tam vodu, jezdi s tím a vypozoruju, jestli se ta voda ztratí vždycky po jakoby regeneraci DPF. Protože většinou, když to děláte jistý nízkotlaký Eger-ventil, tak to začne dělat v té fázi, že se spustí regenerace, proběhne regenerace a v tu ránu máte prostě po regeneraci máte bandasku na vodu prostě prázdnou. To vždycky většinou způsobuje právě tady ten nízkotlaký Eger. To mám vypozorovaný, fakt se mi to jakoby osvědčilo asi u 10 aut, co jsem to takhle řešil. A vlastně bylo to fakt, jako vždycky ty lidi přišli a řekli, hele, fakt máš pravdu, je to s tím, že prostě jak ta regenerace se dokončí, ráno skočím do auta, nebo třeba po hodině a mám prostě nádobku na vodu prostě prázdnou. Tak prostě to se dá takhle vypozorovat, že to je tady ta část. Jinak jako kdo to nechce tady tím způsobem řešit, tak prostě buď vyndat, prostě otlakovat, vyzkoušet. A samozřejmě, když pak tady jedna nebo obě dvě tady ty věci jsou v pořádku, no tak pak jít prostě tady třeba prostě potom těsním podlahu, ale servisuju auta, který mají dneska 300-400 tisíc na to a mají těsnění podlahu prostě originál, ale většinou jsou to prostě tady ty dva průsery, co tyhle ty motory prostě mývají. A kdyby náhodou, tak to někdo může vyzkoušet tímhle způsobem, jakým to řeším já. Mějte se, čus.